Zdravím všechny. Toto video bude trošičku jiný, než asi budete zvyklí. Spousta lidí mi psala, že by chtěli vidět trošičku z mého hospodářství. Nevím teda, jako, co natáčet, co se týká slepic, že jo, to prostě běhá to po dvoře, snáší to vejce, zlobí to, že jo. Ale možná by stálo za zmínku, kouknu na moje holoubky. Je to klasický venkovní nebo vesnický holubník, kde prostě je od každého něco, to znamená žádný čistokrevný plemeno, nebo tak, jak by to asi čekal nějaký chovatel holubů. Mám to prostě jenom pro zábavu, líbí se mi to a samozřejmě taky z toho občas je i kousek masa. Takže tohle je jejich takovej vletový otvor, to vidíte. Tudy můžou ven. Jsou to prostě holoubci, který prostě se zdržují tady po okolí, po střechách, jo. Nelítají nikam daleko. Vezmu vás na návštěvu k ním domů. A uvidíme, co tam uvidíme. Tak. Vylezeme tam po žebříku. Otevřeme. Nelekněte se hned za dveřma. Je hnízdo s vajíčkama. Tak, helejte. Jsme tady. Já většinou, když chodím krmit ráno, tak tady na vejcích sedí holubička. Tohle to je sameček. Ten tak moc zvyklý na to není, že jsem takhle lezl, protože ten má většinou pohov v tuhletu dobu. Jak říkám, je to opravdu vyloženě prostě vesnický holubník. Tak, tady taky sedí holubička. Nebo holub spíš. Nevím, myslím, že to byla by holubička, ale zrovna. I když přes den většinou sedí holuby a holubice v noci. Tak vezmeme to asi pěkně dokola. Takže na jídle holoubě. No, tam taky někdo sedí na hnízdě na jídle. Ten holub patří tomuto holouběti. Jinak samozřejmě chovatelé, kteří se tomu věnují na profesionální úrovni, tak asi plačou teď nad tím, jak to tady vypadá. Protože tady je opravdu jakoby binec, ale to je jejich binec, který je krásně suchý a úplně v pohodě prosperujou, jo. Ale samozřejmě, co se týká pošťáků nebo poštovních holubů a tohleto, tak samozřejmě by asi takhle nešlo. To je jasná věc. Tohleto je první letošní holubě, jako který už brzo bude lítat. Tady taky vidíme, že někdo sedí na vejcích. Oni se dokonce bojí i toho světýlka, jo, u té kamery, protože jináč by krásně seděli. Jo, tadyhle taky máme na vejcích. Jsou v koutě holouba ta dvě. Nechci ty holoubky všechny nějak moc extra plašit. No jo, ty si je hlídáš, viď? Jsou tvoje děti? No jo. My ti je nevezmeme, neboj. Jo, takové krasavci. Vždycky je samozřejmě lepší, když jsou dvě holoubata pohromadě, protože se navzájem zahřívají.
Tak, tady vidíte, jak jim vyhovuje prostě už hnízdo, který tady bylo několikrát. I ten trus od těch holubat tam je a prostě v pohodě to vysedí. Což, jak už jsem říkal, by se pánům, chovatelům poštovních holubů, který to mají všechno v naprosté čistotě a téměř sterilní, jo, tak jako, no, ale zase já to, na to mám názor trošičku jiný. Takže nebudu se s někým dohadovat, s někým polemizovat, co je správně nebo není. Já vidím, že cítil mi to tady krásně vyhovuje. Jo. Tady další. Tady taky v koutě holoubátka dvě. Tadyhle nahoře jsou taky. Ten, co tady seděl tadyhle, tak ten už z toho slez, ale jináč, když sem přijdu ráno a sedí na vajíčkách samička, tak ta, jako, ta sedí hodně pevně, jo? Ta, jako, ta je úplně prostě v pohodě. No. Jo, takže takhle to tady vypadá. Takovýhle malinkatý podkroví. Jo, tohle to asi bude ten samec od těch vajec. Jeho nevěsta někde poletuje venku. Jo, ty vidíte, jaký má volátko. Jak ho pěkně staví. Ještě k tomu postavil i tělo, aby se napřímil. Krásný staváček. No, tohleto, to je to holubě, to světlý. Tam je nějaká rozmíška, už se prou. Oni si to musí vyříkat, jako se vyříkávají lidi, tak ty holuby to samý, podívejte, jak jdou do sebe. Zobákama, křídlama. A je po boji? Ještě asi ne. Ty už bys si chtěl na ty vajíčka, viď? No jo, já už půjdu za chviličku, neboj. Ten ta slečna, ta je z polskýho rysa. Ten bílej to bebrňák. Ale mám to tady všechno navzájem, je to prostě prokřížený, no. Já to takhle mám radši. Musíme vypnout to světlo, jak to bude vypadat, nevím. Těžko říct, jestli tam něco bude vidět, protože oni se docela bojí. Tak vidíte, světýlko zasnutý. Táta už jde na vejce. A bez toho světla asi bude prdlajc vidět. Takže to ještě zkusím zapnout. A tak jako tak už stejně budu opouštět. Aby jsme holoubky nerušili moc. Oni jsou sice na to zvyklí. Dostávají krmení, že jo.
je to boj. Jinak možná se budete ptát nebo divit, proč hnízdí všichni na zemi. Měl jsem tady pro ně připravený krásný budky a oni bez tak raději prostě si stavili hnízda prostě na zemi, takže jsem to odnes a nechal jsem to takhle, jak to je, a prostě funguje to, no. No a tam mládě vzadu se protahuje. Procvičuje křídílka, to je důležitý. Tak jo, myslím, že už dost dlouho jsme tady jim narušili domov. No, tadyhle chlap se snaží holku někam natlačit na nějaký místečko, který si myslí, že by bylo vhodný k hnízdění. Už od toho ustoupil. Tak jo, takže jsem vám jenom tohleto chtěl ukázat. Snad se líbilo. Mějte se fajn.